Tak, dámy a pánové, přátelé, kamarádi, dobrý večer. My jsme dva, nejsme jenom jeden, protože to, co vlastně vám budeme prezentovat, vymyslela do značné míry Katka, to je Kateřina Novotná, inženýrka, vlastně bude se mnou tady přednášet. A my jsme oba dva hezký, ona je navíc chytrá, takže je to docela dobrá kombinace. A budeme si tady povídat o něčem, čemu se říká sebepoznání. Já když jsem nedávno byl v Americe, tak jsem někdy v říjnu měl několik přednášek o té své nové knize, která vychází ve čtvrtek i v České republice, která se jmenuje Pozitivní lídr. Už byla dvakrát nejprodávanější knihou na Amazonu, na té části business. A já jsem se ptal studentů, 3 přednášky na Harvardu jsem měl, 1 na MIT, a ptal jsem se studentů, kolik z nich mělo nějaký seminář nebo předmět na téma sebepoznání. Víte, kolik lidí se zvedlo? Bylo tam dohromady 600 lidí. 11 rukou se zvedlo, méně než 2%. Takže ani ty nejlepší univerzity na světě neučí, podle mě, co je v životě nejdůležitější, a to je rozumět sám sobě. Pokud totiž nebudete rozumět sami sobě, nemůžete rozumět ani těm ostatním. A protože my fungujeme v nějakém sociálním prostoru, tak prostě nebudete úspěšný. Já dneska koučuju olympijský vítěze, top manažery, zpěvačky, modelky, děti z dětských domovů a je to všechno o jednom. Je to nakonec o té hlavě. Budeme si tady povídat o něčem, čemu my říkáme s Katkou odemykání lidského potenciálu, v tomhle případě pro studenty. Můj potenciál odemkla jedna Slovenka, když mi bylo 15, když jsem byl student. Ještě jsem nebyl na střední škole, to bylo po ZDŠce. A jí bylo 19. Takže tam byl velký věkový rozdíl. A ona vždycky říkala, mě jmenovala se Věrka. A ona vždycky říkala, Janko, ten sex nic moc, ale ty keci, to je super. Já jsem to potom samozřejmě vylepšil, myslím, ty keci. Jo. I když moje manželka, který doma říkáme velitelka, tak říká, po těch 35 letech už i ty keci stojí za hovno. Ale budu se vám, vidíte, manželství, budeme si tady povídat taky o mentální odolnosti. Manželství může být velice dobrý cvik na mentální odolnost. Katko, jestli mě můžeš kliknout. My se teďka představíme oba dva. Já bych představil nejdřív sám sebe, a pak se představí určitě Katka sama. Já jsem dělal 22 let v Microsoftu, 15 let ve vedení, 10 let s Billem Gatesem, 8 let jsem byl naposledy vlastně prezidentem pro Evropu. A to, co jsem udělal jinýho, vlastně zvláštního, bylo to, jak jsem začal pracovat vlastně s lidma, jo? Protože do té doby jsme se dívali na to, kde jsou ty lidi, kde mají slabiny, a na tom jsme vlastně stavěli. Já jsem to úplně celý otočil, postavil na hlavu. Včera jsem vlastně učil vedení RST Slovakia, největší slovenské banky, jak to dělat, protože oni chtějí manažovat změnu a paradoxem managementu změny je to, že pokud chcete něco měnit, tak neměňte lidi. Lidi jsou celý život stejný. Musíte zdůraznit to, co je na lidech nejlepší a hledat právě ty talenty, který mají v sobě. To, co dělám dneska vlastně, já mám 2 takové semináře pro dospělí, odemykání lidského potenciálu, odemykání týmového potenciálu, a s Katkou učíme vlastně seminář odemykání dětského potenciálu, což je pro děti od 9 do 15, ale začínáme seminář právě takové, jako bude dneska ta přednáška, odemykání lidského potenciálu pro studenty, samozřejmě daleko víc do hloubky, včetně protestování těch talentů, a budeme mít vlastně i další seminář Rodič jako coach, protože se tomu chceme věnovat a o tom určitě vám Katka něco řekne dál. Tohle to učím po celém světě, ty semináře. Co se týče vyloženě na univerzitách, kde jsem, tak jsem Entrepreneur in Residence a Executive in Residence na INSEADu, což je v tuhle chvíli nejlepší MBA podle Financial Times na světě. Jsem v radě, v boardu Imperial College, je to tričko, co mám na sobě dneska, koučuju na Cambridge, ale přednáším je na ostatních univerzitách. A co se týče vyloženě coachingu jednak jedný, tak třeba tady v České republice mám Davida Svobodu, který to asi znáte, je olympijský vítěz v moderním pětiboji, ale koučuji top manažery pořád, nějaký umělce a tak, ale budu mít třeba teďka v Karlových Varech 25 olympioniků, který olympijský výbor vlastně vybral, že jsou to ty, kteří by měli uspět na olympiádě, ať už na té zimní nebo na té letní, právě touhle s tou vlastně metodou. Tady v Čechách mám pořád myšlení první ligy a s Katkou máme pořád vlastně na Flowy, na novém portálu, který se jmenuje Odemkněte potenciál svých dětí, a já mám svůj pořad ještě pro dospělí, Tvůj talent je unikát. Jo, kdybyste si něco chtěli přečíst v angličtině, tak na Huffington Post mám svůj sloupek. A vlastně ta kniha Pozitivní lídr, to už jsem říkal, vychází v češtině, vydávají Albatros Media, teďka ve čtvrtek. Tak, Katko, floor is yours. Teďka tady máš někde mikrofon? Ano. Možná, že se to musí zprovoznit. Ano. Tak tady byl ještě jeden někde. Tenhle ten asi nejede, no. Dobrý. No. A ten jde taky. No. Už jde taky. To je generálský efekt prostě. No, tak tenhle ten funguje, já nebudu křičet, vezmu to ve stručnosti, už jenom k sobě. Já mám vystudovanou teda Vysokou školu ekonomickou v Praze, Arts Management, a takže to je trošičku možná stranou. Původně jsem se věnovala hlavně marketingu, grafice, ale vlastně odemykání nějakého dětského potenciálu a dětem jsem se věnovala už asi od 10 let, kdy jsem samozřejmě začínala jako něco jako babysitter. Určitě znáte hodně z vás, nebo holky hlavně takhle na vysoké škole. Takže jsem hlídala nejprve děti sousedům, kamarádům, známým, pak jsem postupně se tomu začala věnovat více. Vlastně jsem skončila v jedné rodině asi 6 let a s těmi dětmi jsem intenzivně pracovala. Ty děti byly různě staré, 3 děti dohromady to byly. A tak mě to nadchlo, že jsem se tomu chtěla věnovat dál. Ale bohužel úplně se mi nechtělo právě na pedagogickou fakultu, asi proto, že jsem chtěla k tomu jít nějakou trošku oklikou a v tom bylo právě štěstí, nebo možná osud, že jsme se s Honzou potkali, protože já jsem mu pomáhala organizovat vlastně ty kurzy pro ty dospělé. Hlavně z nějakého jakoby organizačního hlediska, pomáhala jsem mu připravovat ty prezentace a tak podobně. A vlastně jsme se dali dohromady v tom, že on chtěl tohleto dělat pro děti. Já jsem dlouhou dobu s dětmi pracovala, tak jsme to vlastně spojili. Já jsem nějakým způsobem přepisovala ty jeho slajdy pro dospělé a tak vlastně vznikl ten koncept toho odemykání dětského potenciálu, na který teď navazujeme právě v tom odemykání potenciálu pro středoškoláky a vysokoškoláky. Jinak ještě co se týče mě, tak na studijním pobytu jsem byla i v New Yorku, takže i v zahraniční cestování. Jinak teď jsem nově členkou Harvardského institutu koučovacího, takže se věnuju i coachingu. Právě to chceme propojovat i s těmi dětmi, takže chystáme ten workshop pro rodiče, rodiče jako coach. A to je tak asi teďko v tuhle chvíli všechno ode mě na úvod a já se potom ještě vrátím zpět. Paráda. Díky. Tak jo, díky. Tak, jestli můžeme popojet, protože my nemáme klikátko, tak jestli můžeš pinknout to. Tak. My se narodíme všichni jako tryskáče, nebo jste se narodili, jo, protože už je v minulém čase. Jenže problém je v tom, že velmi záhy nám do toho ty ostatní začnou házet vidle. Ne, že by chtěli, ale to je prostě dáno tím, že náš mozek totiž, když není vlastně cvičen, tak to není orgán, který by vám umožňoval uspět, ale je to orgán, který vám umožňuje přežití. Proto váš mozek neustále skenuje a dívá se na to, jestli se někde může něco posrat, takzvaně. Jo? Prostě jestli může být někde nějaký problém a velice často přehlídne ty příležitosti. Když se to dítě narodí, tak má 100 miliard mozkových buněk. Ty buňky se propojují podle toho, jak vlastně, jaký talenty geneticky podědíte od otcovy strany a z matčiny, říká se tomu synapse. A když si to dítě hraje s něčím, to si pamatujete možná ze svého dětství, tak s některou hračkou jste si hráli pořád, bavilo vás to tak, že když táta s mámou na vás volali, tak jste je neslyšeli a některou hračku jste odhodili. To dítě totiž přesně ví, co je jeho přirozeným talentem, co mu energii dává, ten talent, to je jeho přirozený, a co mu energii bere, to je vlastně ta slabina. Jako. A když jdou děti do školy, když jim je 6 let, tak podle průzkumu, který dělala americká astronautická asociace NASA, tak 98% těch děcek vykazuje vysokou kreativitu. V 10 letech je to jenom 30%, v 15 je to 15% a v 25 jenom 2%. Protože problém je ten, že vlastně škola ty děti hodí všechny do stejného rance, do stejného boxu. A je to úplně kontradiktorní systém, který máme proti tomu, jak to myslel vlastně Jan Amos Komenský z Chola Ludů z 1630. On tam říká, když jim to řeknete, tak to zapomenou. Pokud jim to ukážete, tak si to možná zapamatují, ale pokud je to do toho zapojíte, tak to pochopí vlastně. A je potřeba, aby se ty děti, ty studenti, žáci dřív teda, učili tím nejlepším způsobem pro ně. To znamená tam, kde jsou ty talenty. A to je dneska díky technologii možný, ale my to neděláme. Já často říkám studentům, že s tou školou je to jako se sexem. Pokud o tom někomu něco říkáte, tak vás pomalu neposlouchá. Pokud mu ukážete nějaké obrázky, tak si řekne, možná na tom něco je. ale teprve, když ho do toho zapojíte, tak pochopí, o co opravdu go. A to je úplně stejný v té škole, jo? Prostě úplně stejný v té škole. Je to prostě systém, který se bohužel nezměnil posledních 300 let. Já jsem nedávno řekl do rozhovoru na New York Times vlastně, že jsou dvě instituce, které se za posledních 300 let nezměnily. Je to hřbitov a škola. Já neříkám, že škola je hřbitov, jak mě obvinují často na Facebooku, já jenom říkám, že jsou to dvě instituce, které se za 300 let nezměnily. Neříkám, že to tak je všude, ale bohužel vlastně ten systém, který máme ve střední Evropě, to je systém armády, memorování, a v západní Evropě je to, a hlavně ten anglosaský systém je hodně systém továrny, oba dva jsou špatné a je to opravdu úplně jinak, než jak to myslel Jan Amos Komenský. Teď, když se podíváme, z jakého důvodu, já si stoupnu, protože já tam nevidím, z jakého důvodu vlastně je potřeba ten školní model změnit, protože škola je absolutně odtržená od reality. Nikdo si nedává otázky typu, proč je nejbohatší muž na světě středoškolák, něco o tom vím, 10 let jsem s ním dělal, proč je nejbohatší Brit, dokonce ten má jenom základní školu, ten nemá ani, jo, Richard Branson nemá ani vlastně střední školu, jo. Je otázka, prostě to jsou otázky, které bychom si měli dávat samozřejmě, takovýhle otázky, jo. Protože ta škola, způsob, jakými to lidi učíme, jo. Škola je vlastně striktně se dívá takhle na věci, škola nepovzbuzuje prostě to, aby lidi dělali chyby. A jako já neznám nikoho, kdo by vynikl bez toho, aby dělal nový chyby. Nemůžete opakovat ty chyby, ale novýma chybama se člověk učí. Jsem nedávno tady zahajoval v loni, to se jmenuje Fuck Up Nights, já nevím, jestli to znáte, tam musí ten člověk vykládat jedně o tom, co posral prostě v té kariéře. Jako, jo. Bylo tam asi 500 lidí tam na jatkách v Praze. Jako, jo. To je přesně ono. Jo. Jako, já neznám žádný lidi, ale škola bohužel taková není. Já teďka rozhodně nenapadám učitele, já si myslím, že naopak učitelé chtějí změnu. Ani ministerstvo školství, ale ten systém je špatný. Prostě, jo. A jsou země, kde ten systém už změnil. Já jsem třeba dělal před 10 lety pro předsedu vlády ve Finsku Matti Vanhanena. A ve Finsku je ten systém prostě jiný, už je založený na tom, vlastně na té individualitě toho studenta. Takže to je jedna věc, že to je odtržený hodně od reality. Druhá věc je vlastně jak na to, navázat na Jana Amose Komenského, protože on hodně předběh dobu. A to poslední, je potřeba, aby to vzdělání šlo víc do šířky. Jo? Jako, a co může technologie pro to umožnit? Číslo 1, může umožnit individuální vlastně způsob vzdělávání se. Jsou věci jako Khan Academy, to pravděpodobně znáte, kde se můžete vzdělávat tím nejlepším způsobem, jestli jste víc logický student, jako na čísla, na text, tak to je způsob, jak se můžete vzdělávat, anebo jestli jste víc na obrázky, na nějaký příběhy, tak to je úplně stejný tam prostě. Jo. To je jedna věc. Druhá věc je, že to vzdělávání bude globální. Moje dcera ta prošla všema možnýma mezinárodníma školama, kde jsme bydleli v zahraničí i tady v té britské, a už se nikdy neptala mě, jako co si o tom myslím, nebo jaký to vyřeším. Měla 4-5 dětí na Skypeu ze 3 různých kontinentů, do 5 minut to takhle prostě měli. A dělá to pořád, teďka studuje na London School of Economics v Londýně, jo, to je úplně stejný. A za třetí, jako to učení bude daleko víc týmová práce. Dneska, když ty žáci pracují v týmu, tak dostanou všichni 5, že opisujou. U mě dostávali milionový bonusy a jsem tomu říkal týmová práce. Tak něco není v pořádku, jo, mezi tím modelem, co je ve škole a mezi tím vlastně, jak vypadá ta praxe. Můžeme jít dál. Teďka vám ukážu, jak vlastně se rozlišují takový 4 segmenty učitelů právě na základě vize Jana Amose Komenského. Já jenom upozorňuji, my jsme tuhle prezentaci dělali už několikrát před učiteli a i za tuto segmentaci jsme sklidili bouřlivý potlesk, že se to v podstatě trefuje, že to takhle přesně funguje. Zábava je vlastně ta hra, a vždycky tamhle máte 0 a nahoře máte nejvíc a tady vpravo máte nejvíc. Učitel nešťastník je ten, který ty děti nic nenaučí a ani s ním není sranda. Jo, prostě. Já jsem si myslel, a na základě těma kurzama prošlo tak 200-300 dětí už v Česku i na Slovensku, takže to je docela dobrý vzoreček. Vycházelo nám to tak 20-25% učitelů, že jsou učitelé nešťastníci. Až do té doby, kdy Pedagogická fakulta Univerzity Karlovy minulý týden zveřejnila novou statistiku, že 40% jejich studentů už dopředu ví, že to nikdy nebudou dělat, že tam nebudou učit a přesto tam jdou studovat. Takže jo, ten segment je daleko větší. Učitel prudič je ten, který to do těch dětí narve, oni to po něm zopakují a pak to zpravidla zapomenou oba dva. To je učitel prudič. Učitel bavič je ten, znáte to dítě, přijde domů a říká, hele, máme učitele, s ním je fakt sranda, je to super. Sice děti pobaví, ale naučí je úplný hovno. No ale aspoň mají srandu ve škole. Aspoň něco, lepší než nešťastník. A vůbec nejlepší učitel je samozřejmě ten model Jana Ámose Komenského, škola hrou, škola musí bolet, jako škola musí být náročná, ale současně se to musí dělat takovou formou, aby se ty děti prostě bavily. A jakým jiným způsobem se můžou pobavit než tak, že využijou svůj přirozený talent. Jo. Tohle to ten Komenský věděl. Úplně stejně to funguje v práci. Pokud si vyměníte za ty vědomosti práci, tak vlastně Richard Branson, já koučuji jednoho z jeho podřízených, tak on říká, jo, Ed Fido, to je jméno toho člověka, říká Richard, u něj se teda hodně musí makat, ve Virginu se maká 12-14 hodin denně, ale je tam ohromná sranda, skvělá atmosféra a o tom to je. Pak ty lidi, jak v té práci podávají nejlepší výkony, tak vlastně i ty studenti nebo žáci. Takže to je vlastně tak, jak navázání na Jana Ámose Komenského. A teďka vám ještě ukážu, vlastně, co by měl být rodič a učitel a jaký je rozdíl mezi mentorem a koučem. Mentor je někdo, tady nahoře vlastně té informace, který vám ten člověk dává a tam dole je energie. S tím křížkovým nechcete nic mít společného, tam je málo informace, málo energie. Mentor je člověk, který vám dává hodně informací, ale protože vy jste na té příjmové straně, tak vlastně je to méně energie. Ale mentoři vlastně jsou lidi, kteří jsou zkušení a předávají vám svoje zkušenosti, je to důležitý. Coach naopak je člověk, který se jenom vyptává. Správný coach, coach je v podstatě detektiv, který neví dopředu, kam dojde prostě těma otázkama a coachuje toho člověka. A protože dává méně informací na jedné straně, protože se jenom ptá, tak je to ale hodně energicky náročný pro toho člověka, který je coachovaný, protože to musí de facto vymýšlet. Jako. A v tom horním poli pravým je mentor a coach vlastně a takhle by měli fungovat rodiče v podstatě. Já když někoho koučuju, tak se ho taky vyptávám, pak vlastně to zaparkujem a on se mě většinou ten člověk zeptá, jak bys to řešil ty, tak mu dám 3 různé možnosti. Jo? Ale odděluju coaching a mentoring striktně. Jo? Protože učitelé a rodiče musí učit a předávat zkušenosti té mladé generaci, ale současně musí zbouzet zvídavost prostě v té mladé generaci. Bohužel dneska učitelé, když se Mařenka zeptá, nebo Pepíček se zeptá, nejde to paní učitelko udělat náhodou jinak ve škole, tak paní učitelko ho posadí a řekne sedni si, Mařenka ti řekne přesně, co je v učebnici. A tohle fakt není startupové myšlení. Jako, jo. Takhle inovace prostě nefungují. Prostě. Takže to je důležité. Já vám ještě něco nakreslím. Já jsem už neměl dlouho křídu v ruce. Naposledy teda na ČVU, to je asi před rokem, ale předtím jsem ji nedržel v ruce skoro 30 let. Jo. Protože a zase jsem si říkal, tohle je snad možný jenom na ČVU, takže tam je křída, ale tady taky. Takže jako je to, ale nic proti tomu. Jo, jako. Pokrok nezastavíš. Takže já koučuju podle metody, která ještě bude dobrý, jak to budu mazat potom. Jako. Koučuju podle metody Johna Whitmora Grow, ale já jsem ji zlepšil trošku. To znamená tohle, že na začátku si řeknete, co je cílem toho koučování. Dám vám příklad. S Davidem Svobodou teď se připravuje na nějaký závody, chce to vyhrát. Prostě. Tak cílem je vyhrát ty závody. A R je reality, takže probíráme vlastně všechny soupeře, jaký má, v jakém je stavu fyzicky, mentálně a tak dále. Potom probíráme tohle options, to znamená, jaký on má možnosti, aby ten cíl splnil, jaký má strategické možnosti a jak David má třeba druhou silnou stránku, jeho je strategie, takže to je velice jako silný a dobrá diskuze. A V je will, což znamená vůle s tím něco udělat, to už je nějaký plán dalšího. Ale já jsem si všiml, že vy můžete koučovat člověka správným způsobem, ale na nesprávné věci. Jo. Protože já jsem tu metodu trošku přejmenoval a ta moje se jmenuje You Grow a je vlastně i v té knížce, kde na začátku já zjišťuji uniqueness toho člověka. Jo, prostě kde vlastně si zjišťujeme, co vůbec jeho myslí, co ho zapaluje, kde prostě má silné stránky, o tom si budeme tady dál povídat. Jo. Protože jakmile nezjistíte tohle, to je to sebepoznání toho člověka, tak sice vy ho můžete koučovat. Já často těm manažerům říkám, Vy šplháte hodně rychle po kariérním žebříku, ale možná v 50 se zjistíte, že ten žebřík je opřený o špatnou zeď, jo? Že vlastně on se vydal nějakou úplně jinou cestou. Jo, typický prostě model, že jo, dítě přijde domů a řekne, chci být doktor, rodiče řeknou, ne, doktoři jsou špatně placený v Čechách, budeš právník prostě, jo? Proto má hodně právníků depresi, protože to nechtěli studovat. Moje dcera bude taky právník, teda jako, ale snad bez deprese. Protože to chtěla studovat už od 14 let. Ale znovu, jo, tady vlastně je to už potom o tom prostě odkoučování té konkrétní situace, ale tady je to o tom samém smyslu, jo, prostě života toho člověka. A tohle na to, když se přijde vlastně, co je, jo, to sebepoznání, co ho zapaluje a tak dále, tak je možný prostě dobře udělat i tohle. A to je stejný u mladých lidí, jako je to u dospělých, prostě je to tak. Takže Káťo, teďka ti předávám slovo. Tak doufám, ano. Dobrý, teď ti budu klikat já, dobrý. Ano, no. Děkuju. Tak já ještě než se dostanu k té teoretičtější části, co tady mám připravenou pro vás, co je vlastně talent, co je silná stránka, jak je mezi tím rozdíl, jak ten talent v sobě můžete objevit nebo jak na něm pracovat, plus vám ukážu takovou krátkou ukázku, s jakými testy právě na objevení talentu my pracujeme. Tak tady mám takové krátké videjko, které právě demonstruje, jsou tam mimochodem i děti, s kterými jsem právě pracovala, tak jsme točili tady to video. Krásně to demonstruje celé tady to téma, kterému se věnujeme, a sice to, že by se nejenom děti, ale vlastně i studenti, i dospělí neměli bát ten talent, když už ho v sobě mají a třeba ho i objeví nebo vědí, že tam je, tak by se neměli bát ho nějakým způsobem projevit. Tady to je chlapeček, který hraje na klavír, na takové té klasické dětské besídce. Určitě znáte písničku Měla babka 4 jabka, taková ta nudná melodie. Tak to tam děti tancují a oni jsou hodně maličký, ty děti, takže pro ně samozřejmě i to bylo kolikrát jako trošku challenge to utancovat. A ten chlapeček hraje tu nudnou melodii, ale protože v něm dřímá právě ten talentovaný muzikant nebo pianista, tak už to nevydrží a vyšvihne tam takovou skladbu, kterou opravdu on hrál a je opravdu velmi talentovaný klavírista. Ještě abych to zasadila, my jsme to točili v rámci festivalu, jmenuje se to Festival Český tučňák, možná znáte někteří z vás, je to vlastně takový festival mladého umění, tak jenom to tam totiž zazní na konci, tak abyste věděli, k čemu se to vztahuje. Tak. Jo. Tak. Nebojte se projevit svůj talent. Český tučňák. Mladé umění má svou cenu. Super. Bez toho by to byla škoda, protože zrovna tady ta jedna holčička na konci, tu jsem měla vlastně od narození prakticky až do skoro věku, kdy šla do školy. A ta byla úžasná v tom, že byla úplně nejmenší ze všech těch dětí na tom natáčení. A tím, jak samozřejmě to natáčení probíhá celý den, je trošičku náročné i pro ty děti, tak ona byla úžasná, byla úplně nejmenší a v ní se úplně evidentně projevoval právě ten talent a to flow, o kterém vám budeme potom později říkat, co to znamená. To je, když se člověk vlastně propadne do nějaké věci, kterou dělá, takový bezmyšlenkovitý stav, kdy naplno se věnujete tomu svému talentu. Ona tam takhle tančila na tom pódiu ještě asi 2 hodiny po tom natáčení, kdy ostatní děti už svačina a domů pomalu už by měly spát. Ona tam tančila takhle sama, padala neustále, ale prostě vůbec jsme ji nemohli tam odsud dostat. Takže to byl úplně krásný příklad. Tak, teď vlastně, co ten talent je? Jsme koukali na video, kde se krásně viditelně projevil, ale ne vždycky se projeví právě takhle jasným způsobem, jakože někdo má talent na hudbu, na sport, tam je to hezky viditelné, ale ten talent se dá objevit i jinými způsoby. Ještě k tomu, co to vlastně je, tak je to něco, co má každý z nás v sobě. Je to něco přirozeného, co vlastně řídí vaše chování, nějakým způsobem ovlivňuje vaše volby, vlastně nějakým způsobem vás popisuje. A právě to je kde ten talent je vlastně to, kde je ukrytý ten váš potenciál. Ale sám o sobě talent nestačí, protože talent je něco, s čím se narodíte, můžete ho zdědit buď samozřejmě, nebo děti, my všichni od matky, od otce, nebo samozřejmě nějakým způsobem se ve vás rodí, ale nestačí to. Aby se z něj stala právě ta silná stránka, tak je potřeba na něm ještě pracovat. K tomu se dostanu hned za chviličku. Teď jak ten talent v sobě objevit, protože se řekne snadno, pracujte s talentem, ale když někdo neví vlastně, v čem ten jeho talent přímo je, pokud nemá takhle jasný talent v hudbě nebo ve sportu, tak jak ho objevit? Já si tady překliknu, jo. Nebo překlikneš mi? Okay. Máme takové jednoduché cvičení, které už vidíte. Je to, když si napíšete na papír úplně jednoduše 2 sloupečky. Do jednoho sloupečku, to je ten vpravo, tam jsou věci, co vám energii berou, těm se věnovat nebudeme, to jsou právě spíš ty slabiny. Když se zaměříme na ten sloupeček vlevo od vás, tak to je to, co vám energii dává. Což znamená zpravidla něco, co vás baví, co vám jde, co vás naplňuje nějakým způsobem. A vy, když si tam napíšete nějaké aktivity, může jich být spousta, třeba celý seznam. A budou to věci, o kterých víte, že vám tu energii dávají. Tak samozřejmě ještě to není výhra, nebo není to jasné, že to právě ten talent bude, ale máte nějaké určité vodítka nebo body, které vás baví. Můžeš mi přepnout ještě. A teď jak si ověřit vlastně, že to ten talent je. Tady je 5 takových bodů nebo takových atributů, které si můžete oskoušet na tom vašem seznamu a zkusit si, jestli to ten talent bude. První z nich je nějaká touha. To znamená, že to je něco, po čem toužíte dělat. Máte chuť to dělat, baví vás to, vlastně vám to i tím způsobem nějakým jde nebo vás to naplňuje. To je to první, ta touha. S tím souvisí ta druhá věc, což je, že se to rychle učíte. To znamená, že vám to stačí říct třeba jenom jednou a může to být v čemkoliv, i ve škole, nebo takhle studenti, nějaký předmět, víte o tom, že některý vám jde lépe, některý hůře, některý si zapamatujete na poprvé, některý biflujete, já to znám sama od sebe, do té hlavy to stejně nejde. Takže to je takový druhý atribut, kdy se to rychleji učíte než něco jiného. S tím souvisí ten třetí, což je intuice. Takže vy, když děláte něco nového, tak buď se to rychle naučíte, že vám to někdo řekl, nebo jste se to dozvěděli z knížek, z internetu, odkudkoliv. A nebo je to ta intuice, což je, že vám to ani nikdo nemusel říkat, ale vy to uděláte přirozeně. Vlastně intuitivně, že ani nevíte, jak jste na to kolikrát přišli, může to být nějaký postup v matematice nebo cokoliv jiného, jakákoliv jiná aktivita a vy to uděláte vlastně sami od sebe. S tím souvisí právě ten další, což je určitá, to máme jako dokonalost. To je něco, co zjistíte vlastně v rámci nebo při té aktivitě, že to děláte dokonale, až vás to samotné překvapí. Že jste to třeba dělali na poprvé, nebo jste to právě udělali intuitivně, nebo vám to někdo ukázal na poprvé, ale vy to už uděláte dokonale. Nebo dokonale, možná silné slovo, ale uděláte to tak dobře, že vás to samotné překvapí, že vám to vlastně jde. A s tím pak souvisí ta poslední věc, která přichází právě až po té aktivitě, což je nějaké uspokojení, což je něco, co vás vlastně nutí nebo dobíjí vás to dělat příště znovu. Když je to třeba ve sportu, tak je to nějaká, jste unavený po tréninku, třeba po zápase, ale víte, že to chcete příště dělat znovu, protože vám to šlo, nějakým způsobem vás to dobíjelo a cítíte nějaké uspokojení, že to mělo smysl. Že to je 5 takových vodítek, které se dají na ty talenty nebo na ty aktivity jakoby aplikovat a pak je s největší pravděpodobností v té oblasti ten váš talent. Tak, můžeme dál. Jo. Teď jaký je rozdíl mezi tím talentem, co jsme si říkali, a mezi tou silnou stránkou? Tady máme takovou úplně jednoduchou rovničku, že ta silná stránka vznikne, nebo se rovná, když dáme právě tady ten talent vrozený a vynásobíme ho určitou investicí. Což v tomhle případě neznamená investice finanční, samozřejmě je někdy zapotřebí do té aktivity, nebo zvlášť, když je to třeba sport nebo jakákoliv jiná aktivita, něco investovat, ale my to tady myslíme hlavně tím myšlením a děláním. To tam mám napsané jako dovednosti a znalosti. Že to jsou 2 důležité body, které se připojí k talentu. Znalosti to jsou nějaké fakta, poučení, něco, co se dozvídáte právě buď ve škole, od kamarádů, od rodičů, z televize, z internetu, je to úplně cokoliv, z knížek. To je ten první bod a druhý je právě to dělání, což jsou ty dovednosti, protože samotné znalosti nebo samotný talent nestačí, ale když k tomu zapojíme i tu nějakou zručnost nebo trénink, nebo vlastně opakování toho praktikování, tak se teprve z toho stává ta silná stránka. Tak. Dobrý. Jdeme další. Teď bych vám řekla ve stručnosti něco o těch testech, které my využíváme právě v rámci našich kurzů. Jako první, tuším, že tam máme, ano, Strengths Finder. To je test pro dospělé, samozřejmě i pro vás, pro studenty, zvládnou ho děti, to máme odzkoušeno zhruba od 15 let, i středoškoláci, takže i vysokoškoláci. Ten test, o tom vám pak ještě Honza později něco řekne, jak vznikl nebo jak se dostal vůbec k tomu Gallapovu institutu, který ten test vyvinul. Ale ten test jako takový, máme tam i webovou adresu, kde se můžete podívat, můžete si ho udělat. Je poměrně i finančně dostupný, stojí $15, se tam zaregistrujete, test si můžete vyplnit. Jediná teda trošičku věc taková, na kterou hodně lidí naráží, je, že ten test tam je zatím jenom v angličtině. Samozřejmě i většina z vás určitě asi mluví anglicky, ale musím upozornit, že je to docela náročné i pro lidi, kteří umí fakt dobře anglicky, protože těch otázek, já vám pak ukážu ukázku, jak ten test vypadá, těch otázek je tam asi 177 s tím, že jsou postavené tak, že jsou vždycky v jedné otázce dva výroky a vy máte za úkol zhodnotit, který ten výrok se vás týká víc. Ale trošku záludný je to, že oni nejsou jakoby v opozici ty dva výroky, takže vy někdy si přečtete jeden a i ten druhý na vás sedí a musíte rychle zareagovat, protože na jednu otázku je jenom 20 sekund. Takže ještě když je to v té angličtině, 20 sekund zhodnotit a odpovědět opravdu nějak intuitivně je docela těžký. My v rámci těch kurzů, co pořádáme, jednak pro ty studenty, středoškoláky i pro ty dospělé, tak tam samozřejmě ty testy překládáme, dáváme reporty, všechno překládáme do češtiny, ale pokud by měl někdo zájem se ho udělat takhle sám, tak takhle v angličtině upozorňuji, že to je trošičku náročnější. Já tě poprosím, jestli můžeš překliknout, tady je ukázka, ono to není úplně krásně teda tady čitelné, ale snad to trošičku rozluštíte. Vždycky je číslo otázky, první otázka jsou tam právě ty dva výroky, jak jsem říkala. Vy vybíráte z jednoho výroku a u toho výroku ještě musíte vybrat, jestli vás popisuje silně nebo slabě. Plus ještě je tam možnost uprostřed, že můžete zaškrtnout jakoby neutrální postoj, když nevíte. Takhle v češtině je to celkem snadné, sice by člověk měl opravdu intuitivně odpovídat, takže těch 20 sekund dodržet, v té angličtině je to trošku náročnější. Potom, co se týče výsledků, tak vám vlastně vyjde top 5 talentů, které vás nejvíce charakterizují. Je jich tam celkově definovaných 34 a vám vlastně vyjde těch top 5, které nejvíce popisují vás jako individuálně. Tak, můžeme ještě přeskočit dál. Já tady mám jenom zmíněný ten druhý test, to je ten dětský. Možná kdyby měl někdo, nevím, tady asi někdo mladší 15 let nebude, ale kdyby měl někdo sourozence, fyzicky, mentálně. Ale třeba pro sourozence nebo známé, nebo tak jenom, že existuje, s kterým právě pracujeme v těch dětských seminářích. Ten je tedy asi tak od těch 9 do 14 do 15 let a ten je taková zjednodušená forma. Těch otázek je tam polovina, jsou, můžeš když tak překliknout, já ho tam mám taky v ukázce, jsou takhle jednoduše ty výroky, jenom v jedné otázce jeden výrok, aby děti zbytečně nemátly ty dva. Otázek, jak jsem říkala, je polovina a ještě tam není ani to omezení těch 20 sekund, takže oni mají větší prostor na to odpovídat. Takže je to vlastně taková zjednodušená forma. S tím, že těch talentů je tam definovaných 10, ne 34 a jako výsledek toho testu vyjdou každému dítěti 3 top talenty. Takže je to vlastně taková jednodušší, kratší, stručnější forma pro děti. Dobrý. Tak, můžeme? Tohle už je takové závěrečné jenom moto naše, že neštěstí není to, že vlastně talent, takhle, neštěstí není, že nemáme ten talent, ale to, že ho buď nenajdeme, anebo že se nám nepodaří ho vlastně efektivně využívat v životě. Teď už předám slovo zase zpátky Honzovi. Děkuju. Tak, paráda, díky, Káťo. Vlastně tohle už je z té knížky Pozitivní lídr. Ono to není, ta kniha není jenom pro lidi, kteří mají někoho výst, ale především musíme být lídři sami pro sebe, aby jsme mohli výst ty ostatní. Jsou 4 takové chyby, které děláme jako lidi, ale i jako organizace. Proč neodemkneme ten lidský potenciál? První chybou je to, že jsme vysazený, vlastně svět je nemocnej svýma slabinama. Budu vám říkat za chvíli nějaké statistiky. A vlastně tou slabinou nikdo nevynikne, protože slabina vás nedostane do flow. Já trénuju opravdu ty špičkový atlety, já nevím, prostě 5 bojaře a tak dále, i konec konců zpěvačky. který vlastně dominantní pro ně je to, že ty lidi, kteří mají špičkový výkony a jsou nejlepší na světě, tak jsou většinu času, když to dělají, tak jsou v tom flow. Flow jsou okamžiky, kdy je to pro vás těžký, budu vám to popisovat za chvíli detailně, ale maximálně využíváte svůj talent a vtip je v tom, že ta slabina vás nikdy do flow nedostane. Slabina vám umožní přežít prostě nějak, ale neumožní vám vlastně vítězit, jo? Jako to je jasný. Já rozhodně neříkám, že by se studenti například neměli naučit všechny předměty na určitou úroveň, ale měli by se daleko víc věnovat tomu, v čem můžou vyniknout. Tiger Woods prostě se taky naučil hrát z bunkeru, když tam náhodou při té hře zabloudí, ale daleko víc se věnoval švihu, proto je Tiger Woods. Marian Jelínek, který si myslím, že asi tady přednášel už někdy, ten můj dobrý kamarád, trénoval taky Plzeň vlastně hokejovou, trénoval 12 let Jardu Jágra, takže osobní trenér Jardy Jágra říká, že kdyby Jágr hrál ve obraně, tak se nedostane ani do první ligy, protože neumí dobře bruslit dozadu, ale to obránce nemusí umět, že jo, prostě útočník nemusí umět, to musí umět naopak obránce. Takhle by se mohli dál a dál a dál. Je to prostě dáno tím, jak vlastně funguje náš mozek, ale dá se to samozřejmě změnit tohle. Tou druhou chybou je to, že my začneme plánovat ještě předtím, než si řekneme vlastně, co je smyslem našeho života, co nám dává tu energii, jo, kde můžeme prostě najít sami sebe. Protože on je totiž velký rozdíl mezi inspirací a motivací. Motivace zpravidla odpovídá na tyto otázky. Co budu dělat, jak to budu dělat, za kolik to budu dělat, s kým to budu dělat, kde to budu dělat. A protože toto jsou logické otázky, tak tyhle otázky vás spojují do levé části mozku, což je centrum logiky. A tato část mozku se jmenuje neokortex, je tady poměrně krátkou dobu, asi 10 000 let, vyvinula se, když se začal rozvíjet jazyk mluvený. A tato část mozku není schopná pro vás udělat dlouhodobou emoční vazbu. Nejhlubší emoční vazbou je láska, ať už je to láska k činnosti, láska k něčemu, ale láska k druhé osobě prostě. Na druhou stranu inspirace z latinského in spirit, v duši, zodpovídá základní otázku, proč dělám to, co dělám, co je vlastně smyslem mýho života. A tady ta otázka vlastně vás může tu emoční vazbu vytvořit a může ji vytvořit na celý život. Nedávno jsem křtil knihu Zdeňka Polreicha, teďka příští týden on bude křtít tu moji a já jsem řekl na televizi Prima, Polreich je typický příklad člověka, který si zamiloval to, co dělá, tu činnost a říká o tom ostatním lidem, vydělává solidní peníze, na tom není špatného. Bill Gates, můj bývalý šéf, neříkal, já budu nejbohatší člověk na světě. Ne, on říkal počítač na každém stole, zamiloval si software a vlastně vytváření softwaru a stal se z něj tím pádem nejbohatší člověk na světě. Ale vlastně ta činnost, tohleto je láska k té činnosti, tohleto je vlastně, to jsou ty výsledky, jsou důležitý. Jarda Jágr nedávno dělal rozhovor do Forbesu a novinář se ptal, jak po všech těch letech můžeš být ještě motivovaný, jo? Protože většina novinářů českých neví určitě žádný, jaký je rozdíl mezi motivací a inspirací. Teď se bavím. Většina novinářů neví, jaký je rozdíl mezi motivací a inspirací. To házejí do jednoho koše. Ale chci říct to, že ta otázka byla, co tě po všech těch letech motivuje. Víte, co Jágr odpověděl? Ty si vůbec nepochopil, o čem to celý je. To je o lásce k tomu hokeji. Jo? Prostě. Dítě přijde domů ze školy a nadává, že mají dějepisáře nebo dějepisářku, který do ní rve letopočty, že si to nikdo nemůže zapamatovat. Stejný dítě za 5 minut vyjmenuje 250 Pokémonů, kdo je s kým příbuznej, kdo je koho šéf a tak dále, protože k tomu má emoční vazbu. Vymění se učitel a ty data, ty letopočty zasadí do nějakého historického kontextu, do nějakých příběhů a ty děti začnou milovat ten dějepis. Rozumíme si? Jo? Kdyby totiž to bylo všechno o motivaci, o penězích, jak je možný, že by anglický fotbalový mužstvo, kde ty kluci berou 10-15 milionů liber, prohraje s nějakýma rybářema z Islandu na mistrovství Evropy, který hrajou 3krát za týden, co jdou zahrát, pokaždý se ožerou jako koně, jinak chytají ryby. Jako jo. Protože ty kluci hráli srdcem, rozumíme si, jo? Jako, o tom to je. Bitva u Thermopyl, Spartanů bylo 4krát míň než Peršanů a vyhráli to, protože hrajou prostě srdcem. V tom je velký rozdíl, jo? Je řada lidí, kteří kumulují peníze a jenom jejich životním cílem je kumulování peněz. Já tomu říkám miliardářovo strádání, protože ty lidi strádají psychicky, duševně, protože nemají smysl života. V psychologii se tomu říká existencionální vákum, že ztratíte smysl života. Kdybyste si chtěli něco dohlouby přečíst o smyslu života, tak určitě Viktor Frankl, který přežil několik koncentračních táborů, to byl rakouský psychiatr, napsal krásnou knihu The Man's Search for Meaning, Člověk hledá smysl, a on říká, že když má člověk smysl života, že přežije všechno vlastně, včetně třeba takových těžkých zkušeností, jako jsou ty koncentrační tábory. Takže to je vlastně druhá věc, kde děláme chybu. Tou třetí věcí je to, že my se snažíme manažovat čas, ale čas je nemanažovatelný. Čas vyprší jednou. Jediný, co můžeme manažovat, jsme my sami. A máme vlastně 4 energie manažovat. Fyzickou, emocionální, mentální a spirituální. Budeme si o tom povídat. Tohle věděli ve starém Řecku, ale bohužel lidstvo se žene tak rychle dopředu, že my už jako kašleme na to, co se dá poučit vlastně z té minulosti. A vlastně nevracíme se k tomu. Ve starém Řecku se tomu říkalo kalokagati, kdybyste si o tom zase chtěli něco přečíst. No a konečně tou poslední vlastně chybou, kterou lidi dělají, já jsem měl opravdu nesmírně dobrou laboratoř, protože jsem s Billem Gatesem pracoval velmi dlouhou dobu, ale velmi úzce 10 let. Vlastně, takže to máte skvělou laboratoř na to studovat, když máte nejbohatšího člověka po svém boku, tak můžete vlastně studovat to, jaká je závislost mezi úspěchem a štěstím. A řada lidí si myslí, že štěstí je jeden bod na časový ose, že až uspějou, až vyhrajou další medaily, vydělají víc peněz, prostě naspívají víc písniček, že tam na ně někde čeká štěstí. A to tak není. Štěstí není jeden bod, štěstí je ta cesta. Štěstí je potěšení, který prožíváte vlastně nejlépe při odemykání toho vlastního potenciálu, protože to je v podstatě nekonečný. Co ten potenciál je? Katka tady říkala o těch talentech. Potenciál je to, s čím se narodíte prostě. Jo? A teďka máte 2 možnosti. Buď prostě budete dělat to, co vám ostatní říkají, zlepšovat slabiny a váš potenciál je takovejhle, anebo budete makat opravdu na tom být autentický sami sebou. To, co ve vás je, to roste prostě téměř do nekonečna. Neříkám úplně do nekonečna, ale téměř do nekonečna. Nedávno se přihlásila na Imperial College, jsem měl takovouhle přednášku, bylo tam asi 500 lidí, přihlásila se nějaká paní 38 let, viceprezidentka velké brazilské firmy, říkala, co mám dělat, když můj šéf mi dává jenom práci, kde využívám slabiny, já vůbec nevyužívám ty talenty, který mám. A já říkám, tak si to musíš rozmyslet, protože doteďka si žila život někoho jiného. A to je prostě ta otázka, že my máme svobodu volby, můžeme se rozhodnout, jako co budeme dělat. My neskontrolujeme to, co se nám děje, ale zkontrolujeme naši reakci na to. Tak, Káťo, můžeš na to jít kliknout. Teďka vám ukážu, vlastně to je to, co už jsem tady naznačil, vlastně, že ty nejlepší výkony my podáváme v takzvaném flow, tomuhle to se říká koridor flow, ve sportu se tomu říká zóna, kdy je to pro vás těžký, ale na druhé straně využíváte maximálně ten talent, s kterým jste se narodili. A já vám ukážu teďka, jak to vlastně to flow funguje. Jo. Tak tady, když si budeme dávat tu zátěž, a tady vlastně ten talent, jo, tam máme možná dovednosti, ale jako to je v zásadě to stejný. Tak tohle to jsou okamžiky flow, kdy je to pro toho člověka velmi těžký, ale on vlastně využívá to nejlepší, co v něm je. To je to dítě, který si hraje a neslyší rodiče. Úplně je uvnitř té činnosti. To je Honza Pirk, mě vždycky kardiochirurg říká, já když operuju po 3 hodinách, kdyby spadla skříň s instrumentama, tak nic neslyším. Je ve flow. To stejný Jarda Svěcený, další kamarád, když hraje na housle, prostě je ve flow. Jarda Jágr, Ronaldo, 90% času hrajou ve flow. Proč je to flow tak důležitý? Přátelé, flow je bezmyšlenkovitý stav a když je něco bezmyšlenkovýho, tak ten člověk je absolutně v tom přítomném okamžiku. Není ani v minulosti, ani v budoucnosti, prostě je tady a teď. Jako. A proč je výhodný být v bezmyšlenkovitém stavu? Protože myšlenka, jakmile ji začnete hodnotit, tak buď jí dáváte kladný znamínko nebo záporný, takže to je kladná nebo záporná emoce a pak už nejste ve flow. Jo? Ve sportu se tomu říká zóna a mystici tomu teda říkají přítomný okamžik. Jo. A teďka si ukážeme, já vám ukážu pár příkladů Roger Federer je tenista, který odvrátil nejvíc matchballů v dějinách tenisu. Proč tomu tak je? Protože Federer hraje i matchbally ve flow. Jo? A matchball je nejtěžší, když ho má soupeř, tak je to nejtěžší okamžik toho zápasu, protože stačí jedna chyba a vezete se. A teďka vám ukážu, jak funguje. Minulý týden vlastně měl na něj Berdych 2 matchboly, jo? Tak si ukážeme, co se odehrávalo v mozku Federera a co se odehrávalo naopak v mozku Berdycha, Tomáše Berdycha. My máme 3 části mozku. První z nich, a už o nich byla řeč, je ta logická, to je ten neokortex, a ten má rychlost 1, jo? Protože je poměrně mladá. Na druhou stranu, ta emoční část mozku, to je ta amygdala, ta nás má chránit, aby jsme přežili, tak má rychlost 5, musí být rychlejší. Problém je ten, že tahle část mozku se chová jako šimpanz v džungli, zatímco tahle část analyzuje nejdřív a potom přijme nějaké rozhodnutí. Tahle část mozku udělá nějaké rozhodnutí a pak teprve hledá podpůrná fakta v podstatě. Jo? Proto tahle část mozku, to je bojuj nebo uteč. Jako, jo? Velitelka, třeba moje žena, ta nás ráno pošle do prdele a pak hledá argumenty, proč to udělala. Jo? Nějaký se vždycky najdou, to jako, tam je to prostě, ale tak to je, ona je cholerik, ona se zase vrátí do flow po 5 minutách, ty ostatní ne teda, těm to trvá půl dne třeba, jo? Protože její máma, jako ta vždycky málem brečí a já říkám, ona na tebe neřve, ona ti dává jenom korektivní zpětnou vazbu, jo? Jako, ale tak prostě, abych byl pozitivní. A ta třetí část mozku je něco, čemu se říká podvědomí. A vlastně to podvědomí je v podstatě hard disk, to je počítač, jako, který de facto nerozlišuje, jestli je něco pravda nebo ne, prostě tam dává informace jenom. Co jste prožili, co jste přečetli, s kým jste se bavili, tam je všechno, tam je váš celý život v podvědomí. A protože je to počítač, tak ten má rychlost 10. A teďka si popíšeme ten matchball. Berdych má matchball na Federera. Opička, protože prostě je to těžká situace a je rychlejší než ta logika, tak začíná jančit a ptát se, co mám dělat, jako, to je prostě poslední míč tohle. A ptá se toho počítače. Ten počítač tady má informaci, že takhle jsem odvrátil 20 000 matchballů, nic se neděje. On je schopen ty emoce, samozřejmě tu opičku, která představuje ty emoce, sklidnit. Federer se vrátí zpátky do flow, odehraje to. Co se stalo pravděpodobně v Berdychově hlavě je následující. Ta opička začala si říkat, já to snad vyhraju, takže už byl v budoucnosti a toho vytáhlo. Vytáhnout z flow vás může i pozitivní emoce. Jo? Takhle prohrála v roce 1993, Jana Novotná hrála ve finále Wimbledonu se Šteffi Grafovou, vyhrála první set, vedla 4-1, 40-15, prohrála to. Protože se koukala na ukazatel světelný, a najednou viděla, ježišmarja, já to snad vyhraju. A prostě začala se na to těšit a nevrátila se zpátky do flow. Každá věc, ty mistři opravdoví, prostě prožívají tyhle ty chvíle, kdy musí absolutně performovat jeden přítomný okamžik za druhým. Tenis se vyhrává jeden balón za druhým. Já koučuju třeba Jakuba Srba, což je jeden z nejtalentovanějších českých golfistů. Ten hraje do 12. jamky jak ďábel prostě a pak to pokazí, pak to začne kazit. Proč? Protože vlastně najednou, co se děje v jeho hlavě, on se začne soustředit na to, že to prostě začíná lpět na vítězství, že za každou cenu, že teď to vyhraju a už se nestačí soustředit a být v tom flow. Jo? Protože jakmile sportovec nebo člověk pochopí, že lpění na výsledku je špatný, chtít vyhrát, chtít mít dobrý výsledky je dobrý, ale lpět je špatný, protože to lpění vás vytahuje z toho flow, z té zóny, jo? Protože jakmile začnete lpět, tak váš vlastně mozek, jako kdyby se přelepil na tu myšlenku a nejste schopný být v tom flow. Když váš mozek přijme to, že chtít vyhrát, nejlepší způsob, jak vyhrát, je jeden přítomný okamžik za druhým, tak to je přesně ono. Davida Svobodu shodil kůň v Pekingu, možná si to pamatujete, byl takovejhle kousek od olympijského vítězství, shodil ho kůň. Já jsem ho koučil a říkám, řekni mi, co se stalo v té hlavě a nekecej, že jsi měl špatnýho koně, to je pro novináře, mě řekni pravdu. Jako. Já to David to ví, já to takhle vykládám, vykládal jsem to na Evolution, kde bylo 700 lidí, přes 14 dní. Jo. A David říkal, na 4-5 vteřin jsem si začal najednou představovat, že už to vyhrávám, že jsem na těch stupních vítězů a tak dále. Vypadl z flow a v té chvíli prostě ten kůň ho nadhodil a zhodil ho. Jo. On byl potenciální olympijský vítěz a za hodinu na to byl globální šašek, protože to vysílali všechny kanály a prostě dělali si z něj legraci. Opravdu, jako dělali si z něj legraci. Tak. A teďka, co se stalo v Londýně za 4 roky na to, kde to vyhrál? Říkám, Davide, co si pamatuješ z toho konce? On si vůbec nepamatuje posledních 7 minut, protože byl celou dobu ve flow. Až když teprve začali hrát naši hymnu, tak si to začal připamatovávat vlastně, co se stalo. A těch posledních 7 minut si nepamatuje, protože on si tam už nahrál tyhle ty prostě věci. Jo. To je o tom, když jsem měl Martina Doktora teďka na Rádiu Z, vyhrál 2 olympijské zlaté medaile v kanoistice, tak já říkám, Martine, jako jak jsi k tomu došel? A on říkal, já jsem zjistil, jaký nejlepší způsob vede k tomu vyhrát prostě olympijský medaile, včetně toho, jak se balí taška. Protože vtip je v tom, vy čím víc dáváte pozitivních návyků sem do toho počítače, do toho podvědomí, protože to je sběrač dat jenom, tak tím jste na tom samozřejmě líp a tím máte větší páky na tu opici ji uklidnit v těch klíčových okamžicích. Jo? Protože to je de facto, tohle, jak se třeba balí ta brašna a tyhle ty věci, to je prostě autopilot. Jo? Nemůžete už se pak splíst, to je autopilot a prostě řeknete ne, jako je to v pohodě, brašna je zbalená v pořádku a tak dále. A tuhle tu část sklidníte. Jo? Úplně stejný, počítáte, máte písemku nějakou nebo děláte písemnou zkoušku a teďka jede vám to skvěle, jste ve flow a teďka najednou se kouknete na hodinky a zjistíte, ježišmarja, už mám jenom 4 hodiny. Tak jsou 2 možnosti. Buď máte napočítáno a ten počítač je nakrmený tady správnýma pozitivníma návykama, počítač sklidní tu opičku a řekne za 4 hodiny spočítám ještě ty 2 příklady nebo udělám toto, a nebo to tak není a už neuděláte ani čárku prostě, jo? Funguje to u všeho úplně stejně. A teďka si ukážeme, abych navázal na to, co říkala Káťa, jak nejlíp se krmí to podvědomí. My se narodíme s těma talentama, jo? To, co je nám prostě přirození, to, co děláme dobře, to, co nás baví, to, co nám dává. To je skutečně to, co děláme dobře, to, co nás baví, to, co nám dává. To je skutečně, jsou takový 2 ty dělání, to, co vám ona ukazovala, to je v podstatě trénink u těch sportovců a myšlení, což může být u sportovců vizualizace, že se prostě učejí od těch ostatních a tak dále. A čím víc do toho investujeme, takže čím víc ten talent využíváme, tím víc se z toho stává silná stránka nebo u toho sportovce, že jo, šampion. Jo. A tohle je nejlepší způsob vlastně, jak krmit to podvědomí, ten počítač, protože to jsou věci, které vás baví a čím víc vám to jde, tak tím vlastně jste na tom líp. Jo? A to nemůžete se slabinou jako to nakrmíte a slabina vás nevytáhne do flow. Když měřili třeba mozek Ronalda nebo Jardiágra, tak ten jejich mozek úplně hoří prostě, jo? Ten hoří úplně, protože ty synapse, to jsou ty přirozené talenty, tak totálně hoře. Já vám teďka ukážu, jaký má silný stránky David Svoboda, my tam nemáme slide, ale snad si na to vzpomenu. On má první achiever, což jsou lidi, kteří vlastně dosahují výsledků, mají tah na branku a tak dále. Jo. To druhý má strategic, to znamená, že je strategické myšlení. To třetí má maximizer. To jsou lidi, kteří jsou na sebe nároční prostě na ty ostatní, jo, jako vezmou perlu a ještě ji leštěj. To další má responsibility, to je odpovědnost, že prostě je odpovědný k sobě i k těm ostatním. A to poslední má significance, což jsou, že jsou významní, že significance, že vlastně považují sami sebe za důležitý a že mají sebedůvěru, ale že vlastně to stejný platí i u těch ostatních. A já jsem vlastně Davidovi udělal takovou mantru, aby se líp zahořovaly ty jeho synapse, protože tohle je způsob, jakým je zase, jo, to jsou věci, které vlastně on má takhle uspůsobenou hlavu. A ta mantra je následující. Vyhrávám díky nejlepší strategii, odpovědné přípravy a myšlení šampiona. Ještě jednou. Vyhrávám díky nejlepší strategii, odpovědné přípravy a myšlení šampiona. David mě říkal, že vlastně mentálně na tom nebyl nikdy tak dobře za celou kariéru, jako je teď, což je subjektivní. Co je ale objektivní? Před 3 týdnama dělali testy fyzický, on je na tom nejlíp za celou vlastně svoji kariéru, já si myslím, buď je nejlepší, nebo jeden z nejlepších vůbec celé reprezentace fyzicky, jo? Protože totiž to, co ta hlava, vlastně ten mentál samozřejmě souvisí i s tou fyzickou přípravou a i s tou fyzickou energií. Tak. Takže to máme flow a spojení na to, co říkala tady Katka. Teďka půjdeme trošičku dál a já vám řeknu o konceptu, kterému říkám myšlení první ligy. Jo. Já jsem přesvědčený o tom, že člověk je tím, kým si myslí, že je. Jo. Že je to všechno prostě o tom vaše myšlení, jo. Protože to vaše myšlení, jako naše percepce reality, je 40 bitů informací za sekundu a v každou chvíli vás obklopuje 11 milionů bitů informací za sekundu. Jinými slovy, ten váš filtr reality je velmi úzký a ten filtr, jaký si vyberete, podle toho budete žít i svůj život. Viktor Frankl říká tohle, že vy v žádném případě nemůžete ovlivnit stimul, to, co se vám děje, jo, prostě. To neovlivníte. Co ovlivníte však, je vaše reakce na ten stimul. Jo? A tady mezi tím se nazývá, tomu se v psychologii říká svoboda volby. To je vlastně vaše svoboda volby, jak na to zareagujete. Já jsem bývalý profesionální tenista, když jsem to začal hrát ve 12 letech, tak jsem přišel do klubu tenisového a ten předseda toho klubu říkal, ty seš tlustý jak prase, běž dělat sumo. Což je jako hodně povzbuzující pro 12-letý dítě, že jo, já jsem mohl jít za svojí mámou, která byla učitelka, určitě by mě přihlásila na sumo, ale to jsem neudělal, to byla moje svoboda volby, že jsem to neudělal. Začal jsem prostě, přestal jsem se přežírat, začal jsem běhat a začal jsem vlastně daleko víc trénovat, i třeba večer v sušárně, když sklidili prádlo a soboty, neděle ve 4 hodiny ráno jsem stával do haly a v té době byl jeho syn nejlepším tenistou jako dorostu v tom klubu. Za rok už byl někdo jiný nejlepší v tom klubu, stojí tady před váma. Jo, jako. Ve finále, přátelé, je to o tom, v životě uspějou lidi, kteří nevezmou ne jako finální odpověď. Bill Gates mě vždycky říkal, každý ne je začátkem ano. Doufám, že to někdo nezneužije v kampani tady to. Jako. Ale no to asi ne. Tak je to tak, jo, protože 99% lidí většinou, třeba já školím salesmeny a 99% těch salesáků se vzdá, když jim řekne zákazník ne. Jako pro mě, když mi někdo řekne ne, tak je to tiket k tomu, abych začal s tím člověkem vyjednávat. Jako mě, když dala první holka kopačky, tak jsem prostě z toho byl hotový asi půl roku. Když mě dala druhá holka kopačky, tak jsem se otřepal, to už v tom komputeru byly dobré informace, že jo, že si to nemám tak brát, takže ta opička se sklidnila. A vlastně otřepal jsem se za jeden den, protože jsem si řekl, na tom Gimplu je dalších 300 a přes ulici Ekonomka tam jich je 500 prostě. A vlastně moje strategie potom, když se bavím o strategii, tak byla taková, jedna stálice a několik satelitů, aby se mi to už nikdy nestalo. Rozumíte, jako jo? Prostě o tom to. Pak teda přišla velitelka v 19 a hodila do toho vidle, takže bylo hotovo, ale to se někdy stává v životě. Ale zpátky vlastně k tomu, jo. Je to skutečně o tom, co si ten člověk myslí. Každý z vás je generální ředitel svý mysli, jo. To myšlení první ligy, na to jsem přišel, tak Bill Gates mě říkal, když chceš udělat áčkový mužstvo, tak musíš mít áčkový lidi, protože ty ti přitáhnou áčkový lidi. Béčkový lidi ti udělají Cčkový manšaft. Nejenom tím, že nabírají Cčka, ale Ačka si začnou myslet, že Bčko je nový standard a začne to padat celý prostě. Jo, jako. A já jsem si to převedl do úrovně myšlení. Já tvrdím tohle. Když si myslíme, že patříme do první ligy, taky budeme v životě hrát, občas padneme do té druhé, ale ta mentální síla vás vrátí do té první ligy. Pokud si myslíte, že patříte do divize, skončíte v okresním přeboru. Tak to je prostě, jo. A já jsem nedávno, protože já mimo jiný koučuju Veroniku Kašákovou, to je modelka, která vyrostla v dětském domově, má fond, nadační fond Veroniky Kašákový, a takže dělám i semináře, teď budeme dělat i s Katkou jeden vlastně v červnu pro děti z dětských domovů, a loni mi napsala jedna holčička, já bych to líp nevyjádřil, já bych nevěřila, že za 6 hodin změníš moje myšlení, ale pochopila jsem jednu věc, že v životě nejde o to, kde máme startovní bloky, jde o to, kam dohlédne naše mysl. A to je přesně ono. Já když jsem vlastně začal dělat v Microsoftu, tak sekretářky měly úroveň 55 nebo platovou třídu, chcete-li. Já měl 57, téměř jako to nejnižší, co šlo. Ale už v první a druhý rok jsem, když byly nějaký velký semináře, tak jsem seděl v první nebo ve druhý řadě, kde seděli ty šéfové, abych se s nima mohl bavit prostě. Jo, jako. A to je o to, jako, jestliže vaše mysl je nastavená tady na to. Já jsem poprvé potkal Billa Gatese v Disneylandu v roce 93, oba jsme byli trošku připití a bavil jsem se s ním 5 minut a řekl jsem, pro tohohle člověka já chci dělat a prostě za pár let jsem pro něj dělal. Jako. To je, o tom to je, a to není žádná arogance, jo? Prostě to je, já tomu říkám mentální pole, jak moc se ten člověk je schopen prostě nastavit. A to myšlení první ligy není o tom, kde jsme vyrůstali. Já jsem do 20 let vyrůstal vlastně na vesnici, jo? To není o tom. Není to o tom, co jste studovali, dělal jsem ČVUT, v prváku jsem málem vlastně neudělal děkanát z lineární algebry, takže jsem to málem nedodělal, prostě to ČVUT. Většina mých podřízených měli ty Harvardy, Stanfordy, prostě Cambridge, tam, kde já dneska učím, ale nikdy jsem to nestudoval. A vlastně za pár let na to jsem radil třeba princu Charlesovi, co dělat s vysokým školstvím ve Velké Británii, nebo já jsem byl jediný poradce z evropského biznesu pro vysoké školy svýho času. A není to ani o tom, kde jste začali pracovat. Já jsem byl vrátnej na Strahově na bloku číslo 3. Za 8 let jsem radil nejbohatší muže na světě, kam má investovat svoje peníze. O tom to není. Je to jediný, o čem to je. Je to o tom mentálním nastavení a o tom mentální nastavení vaší mysli. Jo. Můj kamarád Tim Galway, který mu je skoro 80 let, tak on taky je jeden z těch, který podpořili citací tu moji knihu, tak on napsal řadu knih a vždycky se to jmenuje třeba Vnitřní hra tenisu, Vnitřní hra golfu, Vnitřní hra práce. A celý je to o tom, že on říká, my vedeme venkovní dialog s těma ostatníma, ale vedeme vnitřní dialog sami se sebou. A na kvalitě toho vnitřního dialogu závisí vlastně to, jestli uspějeme, jestli budeme šťastní nebo ne. Dává tam příklad, zahrajete úder tenisový a skončí v síti. A vy si můžete říct, jsem lempl, v životě se to nenaučím, druhý den si řeknete, nenaučím se žádný sport, třetí den si řeknete, nenaučím se nic v životě. Vynášení takovejhle soudů totálních je absolutně nesmyslný. Pokud se máte kritizovat, tak za konkrétní činnost a pohnout se vlastně dopředu. Jo. Že v momentě, kdy se začínáte peskovat a točit se, tak to opravdu zanechává vlastně celoživotní následky. Proto já také rodičům říkám, nikdy nevynášejte nad dětma jako takový totální soudy. Nedávno, to byl první seminář, který jsme dělali, je to půl roku, tam byla paní Strenčína ze Slovenska a říkala, jak je možný, že tenhle ten nechce dělat žádný sport a ten velký je mu 19 let a hraje za slovenskou 21 v hokejové reprezentaci. Jo? A říkala, jak je to možný? Víte, co s ní pak vylezlo? Že když byli malí, tak ten větší, on byl o trošku asi o 4 roky větší, takže byl dobrý, tenhle ten malý, že mu sporty moc nešly, tak mu začali říkat Janko Drijevko, jakože je dřevo. Tento dítě nebude dělat už žádný sport, jo, protože to má vypálený ve svý hlavě. Takže takovýhle bacha na tohle stojí. Ten správný postup je samozřejmě, musím to zahrát jinak a vrátit se zpátky do toho přítomného okamžiku. Já teďka koučuju velmi talentovaného brankáře na Slovensku, ten kluk hraje úplně skvěle, až do té doby, než obdrží góla, protože se cítí obrovskou vinu za to, že obdržel toho góla a není schopen se vrátit do toho flow. Takže u něj vlastně rozpracovávám to, že mu říkám, nejlepší způsob je i když, jako brankář má vždycky tyhle ty pocity, protože je poslední, jako, ale nikdy to není jenom jeho chyba. Říkám, i když můžeš mít ty pocity viny, tak nejlepší způsob, jak odčinit tu vinu, není lpět na té vině, ale naopak se vrátit zpátky prostě do toho flow a soustředit se na jeden přítomný okamžik po druhém. Samozřejmě ono to bude nějakou dobu trvat, ale věřím, že to u něj odstraním. Jo? A ten kluk může být jeden z nejlepších, jako teďka ho vybírají do nějaký dorostenecké reprezentace tam. Takže to je k tomu myšlení první ligy, teďka můžeme jít dál. Teď vám povím příběh malého králíčka. Králíček přijde domů první den ze školy, je natěšený prostě. Byla soutěž ve skoku a vyhrál to. Výborně, maminka ho pochválí. Přijde druhý den, je taky happy, ale ne tak jako ten první den. Byla soutěž běhu a byl třetí. Dobrý, přijde třetí den, pláče, nemluví prostě, absolutní depka. Máma do něj rve antidepresiva prostě. On začne ráno mluvit a říká, byla soutěž plavání a byl jsem poslední. No ale tak nemusíš plakat, králíčku, nic se neděje, že jsi byl poslední. On říká, no jo, ale učitelka mě řekla, protože jsem byl poslední v plavání, tak teď už budeš ve škole jenom plavat. A dámy a pánové, přátelé, kamarádi, tohle je způsob, jak vlastně ve 21. století my pracujeme s talentem. Teďka dobře poslouchejte. Když dítě dostane jedničku ve škole, to je podle Galupu, podle nějakých průzkumů, které dělali po celém světě, tak rodina tráví tím jedničkovým předmětem 7% času. Když dostane pětku, tak je to 70% času. Naše děti jsou hodnocený těma lidma, který by je měli nejvíc milovat. To znamená svýma rodičema, ne tím, co umějí, ale tím, co neumějí. V práci je to ještě horší. Galup se ptal asi několika milionů lidí, kolik z nich vlastně využívá ty svý přirozený talenty v práci. Víte, kolik je to číslo? 13%. Svět jede na méně než 1/5 výkonu. 87% lidí chodí do práce jenom kvůli penězům, 40% z toho je, anglicky se tomu říká actively disengaged, což by se dalo česky říct aktivně nezapojený. V podstatě to jsou lidi, kteří se ráno zbudějí, jsou nasraný a jdou do práce s tím, že naserou i ten zbytek. A takovejch je hodně, jako prostě. Když jsem byl na Harvardu teďka naposled, tak tam zveřejnili takovou statistiku. Já jsem si myslel, že ty studenti na Harvardu budou happy, protože je to dobrá škola, dostanou dobrý job. Není to pravda. 4 z 5 studentů mají jednou za rok depresi, 2 z 5 studentů musí s tou depresí k doktorovi. Průměrný student na Harvardu za 4 roky studia má jenom 0,9 romantického vztahu, že s někým chodí, a jenom 0,5 sexuálního vztahu, jo? Což jako je nějaký průměr, ale prostě já jsem to telefonoval, mám kamaráda, to je profesor už teďka na Kypru, Harise, který se mnou studoval v Praze, a on to vyslech a říká, ty vole, to byly naše průměry za týden, co tam mají za 4 roky, jako nechci to komentovat nějak, ale prostě... Je to tak, jo. Teď se pojďme podívat, jestli je nějaký lepší systém, který vlastně v té práci s lidma se dá uplatnit. A já musím jít zpátky do roku 2000, mě najednou prostě, já jsem vedl 2 země, 80 lidí Československo, a najednou mě dali 31 zemí, 2000 lidí. Absolutně velký skok. Náš systém práce s lidma v té době byl úplně stejný jako ta škola. My jsme měli kompetenční nástroj, 38 kompetencí, to byly jakoby předměty ve škole. A my jsme řekli, v těchto 4 seš nejslabší, to bude plán tvýho osobního rozvoje. A já jsem říkal svý personalistce Gity Herl, to byla Němka, říkám, tohle nemůže, to nefunguje ve sportu, to nemůže fungovat ani prostě v biznisu. A hledali jsme někoho, kdo přemýšlí podobně. První byl Martin Seligman, to byl prezident asociace psychologů v Americe, a ten řekl, že psychologie je jenom poloviční věda, protože hledá jenom to, co je na lidech špatný, a ne to, co je na lidech dobrý. A druhý byl vlastně Galup, a už vám tady Káťa vykládala. Ten test vznikl tak, že oni měli data za 40 let od lidí, kteří uspěli v biznesu, v umění, ve sportu, v politice, a začali hledat vzorce chování, které vedou k úspěchu, a tak vlastně udělali tenhle test. Jo. A v podstatě, já když jsem do toho regionu střední a východní Evropa přišel, tak oni byli, ten tým byl tak 5., 6., někdy 10., 11. ze 13 týmů na světě. V momentě vlastně, kdy jsme to otočili, já jsem si je získal sloganem Be more of who you are. Katka mi teďka dala takový 2 trička, budem to asi i dělat, jako buď víc tím, kým jsi, jo, protože já jsem přesvědčený o tom, a to už jsem tady řekl na začátku, že lidi vlastně se nemění, jo, lidi jsou stejný celý život, jde o to v nich vlastně najít to nejlepší. A když jsem to takhle otočil, tak vlastně ten stejný tým, který předtím neperformoval, byl průměrný, podprůměrný, byl najednou 4krát za sebou nejlepší tým na světě, když ta firma byla největší na burze. Mým snem bylo vyhrát Wimbledon, nikdy se mi to nepodařilo, vyhrál jsem ho 4krát ve světě biznisu. Ale ono to nebylo jenom v těch tvrdých výsledcích, jako je zisk, tržby, podíl na trhu. Bylo to taky ve spokojenosti zákazníků a našich partnerů a ve spokojenosti těch lidí, interních zaměstnanců, protože vy, když děláte něco, co vás baví, tak jste nejenom úspěšný, ale jste i šťastný. A když jste šťastný, máte lepší imunitní systém a jste i zdravější prostě. V roce 2003 ten můj tým, 2000 lidí, udělal o 300 milionů větší zisk než 8000 lidí v Americe. Jo? Samozřejmě tam byla kupní síla daleko vyšší a tak dále. A tenkrát mě Bill Gates a Steve Ballmer požádali, aby jsme to prostě nějak posunuli dál a do dalších regionů. Tohle to vlastně s tím začali dělat. Jo, jako. Hodně lidí říkalo, až Jan odejde, protože on je výjimečný líder, tak prostě to celý spadne jak domeček z karet. Po mně nastoupil, my jsme vybrali Vahe Torosian, ten dělá šéfa teďka Francie, Vaheto Rosjan byl 3krát za sebou nejúspěšnější na světě, založený zase vlastně na tomhletom systému. Jo. Takže jako já jsem přesvědčený o tom, že tohle to funguje. Já teďka dělám chairmana v Recruitment Academy na Václaváku, Katka tam pracovala, tam jsme se vlastně seznámili, Good Call Recruitment Academy. Ty uplatňují úplně stejné principy a vlastně nejenom jejich obrat jede takhle nahoru, ale prostě lidi a to, jakým způsobem tam lidi pracují a tak dále. Jo. Takže to funguje u malých, u velkých firm, kdekoliv. Teďka zpátky do té školy. Mojí dceři bylo tehdy v roce 2004 roky a chodila do bavorské mezinárodní školy. Učila ji tady ta paní učitelka Birgit Ertl, která vlastně je už dneska naší rodinnou přítelkyní. A ona předtím, než nastoupila do té školy, tak dělala babysitting dětem Borise Beckera, to byl tenista, několikanásobný olympijský vítěz, a protože ty děti byly rozmaznaný, tak ona je občas jednu práskla, prostě, jak už tak bývá. A tohle si přinesla přesně jako to tvrdší jako jednání do té školy, ale ty děti absolutně milovali, absolutně říkali, tohle je nejpopulárnější učitelka. A já jsem si ji ptal, proč tě ty děti mají tak rádi, když seš na ně tvrdá? Víte, co ona mě odpověděla, to se budu pamatovat celý život. Každý dítě je génius, ty musí zjistit v čem. A teďka jsme si začali vykládat, co ona dělala s těma dětma. Já jsem jí povídal, co jsem dělal s dospělýma, vyměnili jsme si notičky vlastně. A ona dělala ty stejné věci, co jsem já dělal s dospělýma s těma dětma. V roce 2005 odešla do Dubaje a má 3 mezinárodní školy založené vlastně tady na tomhle principu. Takže to funguje jak v práci, tak ve škole. Tak jestli můžeme jít dál. Tohle je vlastně trošičku pár příkladů na tu motivaci a inspiraci. Proč vůbec ta inspirace funguje? Ta inspirace funguje z toho důvodu, že můžeme mít vizi. A vize je obraz světa, který ještě neexistuje, ale my mu uvěříme, protože pokud si vizualizujete, tak ukládáte do toho počítače vlastně ty obrazy. David Svoboda si vizualizoval od 14 let, že vyhraje tu olympiádu. Další můj kamarád Honza Smigmátor, známý swingový zpěvák, si v 8 letech dělal plakáty na svoje koncerty a vždycky přesto napsal vyprodáno, vyprodáno, vyprodáno. Dneska vyprodává jeden koncert za druhým. Takže ono se to jo, jako děje. Ale ta vize, co je důležité u té vize, že vize musí zbudit víru. Víru toho člověka, ale víru těch, který vlastně toho člověka, toho lídra mají následovat. Ty lidi musí věřit v to, co věří on prostě. Jo? Jako to je stejný. Bill Gates řekl počítač na každém stole, když počítač byl pomalu v takové místnosti, jako je tahle. Steve Jobs, stejná věc. Jo? Prostě ty lidi začali věřit v to, co věřil on, v ty inovace. On říkal, I challenge status quo. Já vlastně, jo, jako challengeu stojatý vody. Jo? Byli, že jo, neplaťte za 25 songů, když posloucháte 2. iTunes a tak dále a vytvořil vlastně takovýhle imperium, protože Apple podle mě to je víc hnutí a náboženství než firma, jo? Protože mají loajální zákazníky, to je, jako je to úžasný, jo? Já obdivuju jak Gatese, tak Steve Jobse, bohužel Steve už nežije, jo? A to je stejný, když si vezmete Harley Davidson, jo? Jako jaký lidi mají loajální, ty si prostě tady tetujou jako Harley Davidson, představte si, že bych si sem dal OKD nebo něco takového, asi ne, jako, prostě úplně, asi by to nebylo ono, jako, jo? Prostě, no, je to tak, jako. Takže o tom to je, jo? Když ty lidi věří v to, co věří ten nositel té vize, tak to je vlastně o té inspiraci. Martin Luther King, když vlastně, kdyby řekl, já mám plán, jako, tak tam přišlo tak 10 lidí na to náměstí. Co on řekl? I have a dream, já mám sen, jo? A to je o té emoční vazbě. Najednou tam přišlo 230 000 lidí a nebyl žádný Twitter, prostě Facebook, LinkedIn, nic takového. Přišli tam z jednoho prostého důvodu, protože věřili v to, co věřil on. Jako. A takhle to prostě chodí s tou inspirací a s tou vizí. To poslední, co bych vám chtěl říct, v roce 2002 mě ty moje lidi začali říkat, už nemůžeme růst, ekonomiky nerostou ve východní Evropě, takovýhle keci. Jako. A jsem říkal, už se o ně pokouší myšlení divize, jestli nezakročíme, skončíme v okresním přeboru. A pozval jsem Reinholda Messnera do Garmiše, jo? Tam jsem měl 100 jako lidí, ty manažery svoje, a Reinhold jim řekl tu story, jak šel na Mount Everest bez kyslíkové bomby. 9 doktorů řeklo, v žádném případě to nepřežiješ, nedělej to. Jeden řekl, možná máš nějakou naději to přežít za určitých okolností. On šel a dokázal, že ten 10. má pravdu, prostě udělal to. Jo? To úplně otočilo myšlení těch mých lidí. Jo, prostě. Jako někdo tam řekl v první řadě, cokoliv si dovedeme představit, toho lze dokázat. A to je přesně ono. Jo, jako. To je prostě přesně ono. My jsme pak měli $500 milionů, že byl Mont Blanc, $1 miliarda Mount Everest. Já jsem Reinholdovi zaplatil za tu přednášku 4 000 eur, podle mých finančáků z té doby, Christian Amerheim to nějak počítal, jsme vydělali na tomhle 1,1 miliardy dolarů. A ne, to nepočítám, to mentální změnu v těch jejich hlavách. Tohle je jenom finanční vyjádření toho. Když Bannister poprvně zaběhl v roce 53 míly po 4 minuty, tak doktoři týden předtím řekli 100 doktorů, že to nikdo nezaběhne v životě. Vysvětlili se, že to není možné, že to je prostě... Když to zaběhl ten Bannister, tak stejný měsíc to udělalo 32 běžců a stejný rok 300 běžců, pak to přestali evidovat. Lidstvo si velmi často dělá nějaké bariéry, prostě, že je něco možný nebo nemožný ve svých hlavách. Jo, jako. Tak, pojďme dál, když tak, jestli můžeme. Tohle to můžeme, to jsem tamhle už kreslil, to je vlastně o tom, že jo, když jsme motivovaní, inspirovaní sami sebou, tak jsme úspěšní a šťastní. A teď se dostáváme, tohle je zajímavé, to je i hodně popsané dobře v té knize, toho hledání toho vašeho osobního smyslu, té vaší osobní mise. Podle mě jsou to 3 kruhy. To jsou ty silné stránky, ty talenty, s kterými se narodíme. Můžete si to udělat testem nebo tím, co vám energii dává Beret, co vám ukazovala Káťa. To je první věc. Druhá věc je osobní nadšení. To jsou činnosti, které vás jsou schopný dovízt do toho flow. A tohle to jsou třeba konkrétně moje položky. Jo, prostě. Takže osobní hodnoty je něco, co vás dovede do flow. Ono to funguje v podstatě tak, ty silné stránky, ty talenty, vás vlastně při příležitosti těchto činností dovádějí do toho flow. Ale abyste vlastně to udělali celý, doplnili, tak to musíte ještě prohnat filtrem, kterému já říkám osobní hodnoty, jestli to je v souladu s vašima osobními hodnotama. Hned vám řeknu příklad. Moje silná stránka je strategie, která mě rozhodně přivádí do osobního nadšení, do toho flow. Ale kdyby mě třeba armáda řekla, udělej válečnou strategii, tak to udělám, pokud bude Česká republika v ohrožení, že bych se tím ale chtěl živit na denní bázi, tak to bych nechtěl, protože válka, strategie mě sice dovádí do nadšení, ale válka není moje osobní hodnota. Takže tohle je důležitý. Já vím, že se to zdá složitý, ono to tak složitý není, jo, protože ty silné stránky, když si uděláte test, anebo si uděláte podle toho, co vám říkala Katka, tohle vlastně jsou činnosti, když se budete sledovat, který vás opravdu přivádí do toho flow, že nevnímáte nic jiného, baví vás to. A osobní hodnoty, to je to třetí. Zjistíte tak, zpravidla osobní hodnoty je něco, co obdivujeme na ostatních lidech. Takže když si vezmete 5 lidí, který obdivujete, u každého 1 vlastnost, tak máte svoje osobní hodnoty. Jo? Tak to je toto, můžeme jít dál. Teďka se pojďme podívat na tu energii versus čas. Jsou 4 vlastně ty energie, tady máte i nějakou knihu prostě, The Powerful Engagement od Tony Schwartze, který se tím hodně zabývá. A jde o to, že vlastně hodně lidí říká, že život je běh na dlouhou trať. Jo. On říká v té knize, že život je série sprintů, na který se musíš připravit. Jako, jo, vlastně. A já jsem zrovna včera, když jsem jel vlakem z Bratislavy, tak jsem sledoval nějaký rozhovory s Usainem Boltem, tak to je prostě přesně ono. Jo. To je prostě šampion, který on přesně vysvětlil, jo, proč vlastně dělá takový ty srandy, který dělá. Protože ty ostatní sprinteři po něm jdou a skáčou před ním a tak dále a on naopak tímhle se snaží rozptýlit je, aby ho rozptýlili, aby se do toho flow nedostal. On říká, já prostě když udělám tohle 2x, 3x, tak ale úderem, jakmile prostě ten starter řekne zaklekněte, tak jsem okamžitě v tom flow a vím, že tohle je ten sprint, prostě, který musím udělat. A že pak za těch, já nevím, 10 vteřin nebo za méně 10 vteřin bude konec. Jako. To tam přesně říká. A to je úplně stejný v tom životě. Já jsem svým lidem vždycky říkal, jsou okamžiky ve vašich životech, které jsou důležitý jako olympijské hry. Jo, prostě. Když přijede třeba Bill Gates do pobočky, to je jednou za 4 roky u těch menších poboček, to je jak olympijské hry, tak na to musíte být podle toho připravený, protože to může disproporcionálně ovlivnit vaše kariéry. Já když vezmu 22 let u Microsoftu, tak to byly pravděpodobně 2 hodiny dohromady času, který ovlivnili 90% toho, co jsem dělal. Jo, jako. A tohle je důležité si uvědomit. A čím víc, protože my jsme uzlíček návyku, jo, 90% věcí, které děláme, jsou návyky. Čím víc máte pozitivní návyku tady, z tohohle vzorce, jak to krmíte, ale i v těch energiích, tak tím dosahujete lepších vlastně výsledků. Tou první energie je fyzická energie a ta je o tom, co jíte. Já jsem třeba jednu z chyb, kterou jsem dělal, jsem jedl ráno hodně cukru, cukr má rychlej nástup, pak spadnete prostě, jo, a to je lepší jíst, brát ten cukr z ovoce, mít ořechy ke snídani a takovéhle věci prostě, ale cukr jako takovej vám energii, jako naskočí to, ale pak to bouchne prostě. Jídlo je velmi důležitý. Druhá věc je pohyb. Pohyb je nejenom důležitý pro tu fyzičku, ale hlava a tělo jsou propojený, takže i pro tohle je to důležitý. Zkuste si udělat takhle, dát ramena a říct, jsem šampion. Tak prostě to nefunguje. Zatotáče, já jsem byl zatotáče na vojně, tak pozor byl takhle, to jste si cítili jak kreténi. A pohop vám dovolil takhle pokrčit jednu nohu. V západních armádách byl pohov takhle. To je úplně o jiný mentální prostě postoji toho člověka. Jo. To se, je to tak, jo, protože tady jste se cítili jak debilové prostě a tady jako jste se cítili jako ty vojáci, jo, protože prostě to tak je, protože na to bylo myšleno. Takže bacha na to, je to tohle propojený. A je dobrý, já pořád dělám jako vytrvalost, běhám a tak, cvičím, dělám tai chi jogu, takovéhle věci, i pružnost. Jo. Prostě mě je 55 a vlastně pořád tohle mám opravdu z toho tenisu, který mě dal disciplínu, velkou mentální odolnost a tyhle ty věci, ten sport. Tak to je další. Další tou věcí je spánek. My bychom měli spát 8, vy byste měli spát určitě 8 hodin, protože máte náročnou práci, dospělí, jako vyloženě třeba po 30, 7-8 hodin. Proč je spánek důležitý? Tělo si potřebuje odpočinout, samozřejmě. Ale během, obzvlášť když pracujete duševně, tak během dne váš mozek vylučuje nějaké prostě chemikálie, které jiné chemikálie přes noc mají čistit. Pokud vlastně se to nespíte dostatek času, tak ta hlava se nepročistí dobře. Takže to je jeden důvod. A ten druhý důvod je ten, když se něco, obzvlášť když se něco učíte, aby se ty synapse dobře propojily, vlastně to, co se učíte a ty talenty, které máte, tak na to musí mít vlastně ten mozek zase nějaký čas. A když spíte málo, tak prostě je to špatný, jo? Jako, tak to není možný. Takže to je fyzická. Ta druhá je emocionální. Emocionální je o tom, jak jsme schopni inspirovat, motivovat sami sebe, ale jak jsme schopni vlastně chápat i tohle z toho, jaká část našeho mozku nás vede. Nejhorší rozhovor, který já jsem kdy udělal, byl na Bloombergu v roce 2010, kdy mě jedna paní vjela na červený ve Vídni prostě do vozovky a málem jsme se nabourali, ta opička udělala emoční únos a já jsem se nedokázal během těch asi 7 minut, co jsem byl na obrazovce, koukalo na to desítky milionů lidí, soustředit pořádně. A bylo to vidět. Jo. Jako nebyl to totální výbuch, ale prostě já jsem měl jako perfektní některé rozhovory. Třeba jsem u Richarda Questa, tam koukalo 80 milionů lidí na Champs-Élysées a prostě to byly fakt dobrý rozhovory, ale tohle jsem podělal totálně. Jo. A podělal jsem to z toho důvodu, že jsem dovolil té opičce udělat ten emoční únos. Šel jsem za koučem a ten kouč mě řekl jednoduchou věc jenom. Až se ti tohle příště stane, musíš si říct, že ta paní spěchala do nemocnice, proto ti nedala přednost a bouchla tam na tu červenou. Možná to není pravda, ale tahle část mozku nerozlišuje, jestli to je pravda nebo ne, a pak je schopná s takovouhle informací tu opici uklidnit. A ono to je úplně stejný, říká se mu přerámování v psychologii, úplně stejný to je v minulosti. Já jsem prostě, když jsem se na někoho nasral, tak jsem hledal důvody, proč mám být ještě víc nasraný na toho člověka. Jo? A dneska já to negativní dám sem a ty pozitivní věci vymýšlím, co jsem s ním prožil dobrý, dávám takhle okolo do koleček. U některých lidí je to velmi těžké to udělat, ale jde to, jako, jde to u všech. Takže to je přerámování tohle. Pak jsem vám chtěl říct ještě jednu techniku a to je vlastně to, určitě to znáte, 5 věcí za den se vám povede a 1 se vám nepovede a večer jede váš mozek jenom na tom, co se nepovedlo. Kolikrát nemůžete spát a takovýho. Takže je jiná technika, který se říká akt vděčnosti, že si večer řeknete 3 věci, které se vám podařily a poděkujete za ně. A ráno si vlastně řeknete 3 věci, na které se těšíte a zase o něch poděkujete. Protože, přátelé, ono existuje něco, čemu se říká neuroplasticita. V zásadě jde o to, že váš mozek se může kdykoliv předrátovat, jo? Takzvaně. Protože já, když jsem chodil do školy, tak nám říkali, že mozek po 30 letech dál odumírá. Není to pravda, díky počítačové tomografii se zjistilo, že mozek vlastně ty synapse se vytvářejí celý život, že i když ten člověk zjistí ve 40, v 50, co jsou ty talenty například a začne na tom pracovat, tak se ty synapse propojí správně. Úplně stejný je to s tímhle s tím. Jo. Čím víc vlastně ten mozek takhle trénujete, tak ten mozek prostě je plastický, jo, proto se říká neuroplasticity. Jo. Takže to je ta emocionální. Mentální energie je o tom, jak jsme schopní se soustředit, jak jsme schopní vlastně dojedno, jak jsme schopní se udržet v tom flow, v tom přítomném okamžiku. Problém je ten, že dneska lidi se vydrží soustředit 11 minut v jednom kuse. nejsme schopní se prostě pořádně soustředit, protože jsme roztěkaný. Váš mozek za týden musí zpracovat tolik informací jako mozky našich předků za celý život před 100 lety. Jo, jako. Na to měli celý život před 100 lety, na co vy máte ten týden. Jo. Ohromná komprese času. Navíc hodně z nás si myslí, že mozek je multitaskingový. Multitasking je překrývání dvou procesů, to mozek neumí. Mozek umí se soustředit na jednu věc, umí rychle skákat mezi těma věcma, ale energeticky vás to stojí strašně moc. Když budete dělat dvě věci na jednou, e-mail například něco jiného, tak vlastně je to, jako kdybyste nespali 36 hodin. Vaše IQ jde dolů o 10%. Když vy kouříte mariánu, tak je to jenom 4%, jen tak pro zajímavost. Studenti na Imperial College nedávno dali na web. Jan říká, že je lepší kouřit marihuanu, než dělat e-maily. To neříkám tohle to úplně, jako jo, prostě. Oni tam tuhle zase napsali, máme tě radši než pizzu. To nevím, jako co to znamená ve Velké Británii, no tak možná mají pizzu rádi. Ale je to přesně to. A tady vám zase dám takovou techniku, který se říká mindfulness. Vysvětlím velice rychle. Mindfulness je v podstatě bytí v přítomném okamžiku a nijak nehodnotíte to, co se okolo vás děje. Já když jsem běhal před 10 lety, tak vlastně jsem celou cestu něco poslouchal. Teďka, když běhám, tak poslouchám půl hodiny poslouchám jenom ptáčky, co se v tom lese děje a tak dále. A má to opravdu na tu moji schopnost soustředit se ohromný vliv. Takže to je ta mentální a ta spirituální, o té už jsme si říkali, to je vlastně o té inspiraci, o tom smyslu, o těch 3 kruzích. Tak a teďka já jsem tady hovořil o hodně věcech, které se v té mý kariéře podařily. Teďka vám řeknu jednu, která se nepodařila, stálo mě to málem život. Ale nejdřív se oboduju vlastně v těch energiích. Tak kdybych se měl obodovat fyzická 1, emocionální, protože jsem občas někoho sprdnul a tak, 2, mentální 4 až 5, hnedka vysvětlím, proč mentální 4 až 5, a spirituální zase tak 2. Píše se rok 2011, já jsem se vrátil z Harvardu a dostal jsem strašný křeče do břicha. Tak mě hospitalizovali na Homolce v Praze, řekli mě po týdnu, jsi absolutně zdravý, a pustili mě domů. Já jsem ulehl doma, ležel jsem v posteli, díval jsem se jenom do stropu, přestal jsem absolutně komunikovat se svým okolím, zhubil jsem asi o 25 kilo a vlastně 30.12. mě manželka odvezla k Cyrilové Hešlovi, což asi znáte, že to je známý český psychiatr, můj kamarád, dlouhodobý už byl předtím kamarád, nikdy jsem si nemyslel, že bude i mým lékařem, vlastně osobním, ale bohužel se to stalo. A Cyril Hešel mě řekl po novém roce, máš těžkou depresi, musíš tady zůstat, ale za 3 týdny to bude v pohodě. Problém byl v tom, že to v pohodě nebylo. Oni na mě vyzkoušeli všechny možné antidepresiva. Absolutně nic nefungovalo. Chtěli mě dávat elektrické šoky. Teď já jsem udělal 2 nějaký pořady na České televizi, na Primě. Cyril Lešo k tomu udělal nějaký rozhovor. A Cyril říká, že byli 2 pacienti v jeho kariéře nejhorší, Miloš Kopecký, herec, a Jan Milfajt. Jako prostě. A teďka tam se odehrávaly takové věci. Já jsem tam byl 3 měsíce na tom blázinci. A vlastně 2 měsíce jsem se těšil, až umřu, jo, protože deprese je šílená choroba. Zatímco, zase budu teďka citovat Viktora Frankla, protože to je velký učitel. On říká, že beznaděj rovná se utrpení, který prožívá člověk, mínus smysl. A on, když byl v tom koncentračním táboře, tak měl vlastně smysl jeho života, byl o tom něco napsat, takže měl velký smysl. Když máte velký smysl v životě, tak přebíjí to utrpení a z beznaděje se stává naděj najednou. Jo. Problém deprese je ten, že vy ztrácíte smysl života, je to šílený utrpení a proto lidi páchají sebevraždu. Jako jo. A já jsem se těšil 2 měsíce na to, že umřu, sebrali mě holící strojek a takové věci. A já už jsem to, jako tu sebevraždu nebyl schopen, mě se ptali na Primě, jestli jsem prostě o tom přemýšlel, neměl jsem odvahu, nebyl jsem schopen hlavně, protože už jsem sotva chodil. Tam si představte, jste prezident velké organizace a najednou tam navlíkáte korálky prostě, nebo děláte omalovánky. Já jsem si bral velké plochy, abych nepřetahoval prostě. A takový, ale takhle to vypadá. Jo. Depresi vidíte, já si všechno pamatuju, ale problém je ten, že ten váš filtr, ta hlava, se cukne někam do hajzlu, prostě pro vás do hajzlu, jo. Protože vidíte, já jsem viděl jenom černý auta, černý kočky prostě a jakákoliv myšlenka na vás přijde, tak má negativní konec jenom, jo, prostě. Opravdu špatný. A jako tam se odehrávaly věci, kterým se teďka směju, ale tenkrát jsem se půl roku nezasmál. Jo. Třeba moje žena, protože nemohla sehnat žádný pyžamo rychle, tak mě donesla pyžamo, co jsem dostal někde v letadle. Takže já jsem chodil po blázinci a měl jsem na prsou Lufthansa First Class. Jako. A tam chodili sestry a říkali, Ančo, teď Hešel říkal, že je to někdo od Billa Gatese, tohle nějaký pilot z Lufthansa. Jako. A nebo tam byl Franta, to byl takový hodnej blázen strašně, on se mě snažil rozesmát, protože viděl, že jsem furt smutnej. Tak Franta vždycky přišel a dělal, v který ruce mám autobus. Ani tohle to mě nerozesmálo, jo, takovýhle věci. A vlastně takhle to šlo, až teda potom, a na tom je zajímavá jedna věc ještě. Moje žena, jako Microsoft se choval fantasticky, postaral se o rodinu a to. Moje žena za mnou chodila každý den a vedla monolog, protože já jsem vůbec nemluvil, ale vedla monolog takového typu, ona nevěděla, že vlastně mě pomáhala, já si myslím, že mě pomohla velmi, jo, protože ona říkala, až se vrátíš, musíš poděkovat, tenhle telefonoval, musíš poděkovat tomuhle. A vlastně tahle část mýho mozku něčemu takovému, že se vrátím, nevěřila, ale tahle část mozku si to tam ukládala prostě, jo? Protože řeknu vám, jak jsem vlastně vydedukoval, co se pak jako by stalo, protože ty doktoři už přestali, ty už jako neříkali, že se někam vrátím nebo něco takového, prostě přestali na to věřit. Pak teda našli někdy na začátku března, našli něco, co začalo trochu fungovat a na konci března mě pustili, já jsem minulý týden oslavil 5letý výročí propuštění z blázince, tak jako mě teda pustili, ale nikdo nevěřil, že prostě se vrátím do práce, do toho Microsoftu. A já jsem otevřel jeden večer, byli jsme v Třeboni na chalupě, jeden večer jsem prostě se odvážil po 6 měsících se dotknout klávesnice. Já jsem měl prostě strach, opravdu, takhle to bylo. Otevřel jsem ten počítač a říkám najednou, do prdele, 7000 nevyřízených e-mailů, musím něco dělat. To bylo, když restartuje Windows, jako jo. A každý den jsem začal dělat 400 e-mailů, u kterých jsem brečel, u některých, protože byli jako, seš skvělý lídr a vrátíš se sem od svých lidí, který mi psali. No za 14 dní mě vlastně ten Cyril Hešl uschopnil, šel jsem do práce. Ale mě pořád vrtalo hlavou, proč se to stalo, jo? Protože my to nemáme, deprese je většinou dána geneticky, my to nemáme v rodině. Takhle jsem se dostal vlastně k Honzovi Hnízdilovi a Honza Hnízdil byl první doktor, který říkal, ty když běháš, ty si to měříš. Já říkám, já si měřím všechno v životě, všechno si měřím. Jako. A nakonec říká, nebyla tvoje máma učitelka, a říkám, jak to víš, jako, když jsme dostali 1 dobrý, 1 minus, to už bylo na hraně, 2 prohra prostě. Jo. A vlastně to byl člověk, který říká, ty jsi zaměřený celý život na výkon, od 4 let tě zajímá jenom výkon. A to byla pravda. Jako, jo. Já jsem hrál tenis proti zdi, ale jak se vlastně to stalo, ta deprese? Já jsem nedokázal, to je důvod, proč bych se dal 4 až 5 z té mentální energie, já jsem nedokázal do 50 let mentálně odpočívat. Moje hlava pořád jela několik procesů, i když jsem byl v sauně nebo jsem sportoval, tak pořád jsem prostě na tom drtil. Když Bill Gates řekl 100, já jsem řekl, ne, udělám 120 nebo 130, 100, to je na hovno, to dělá každý druhý. Prostě. Jako opravdu, takhle to bylo. A vlastně, takže do 50 to jelo a v té 50 se to prostě bouchlo, jo, jako. A já si myslím, že to bylo právě ten sport, který mě pak umožnil se od toho dna odrazit. Já vím, že se to nebude v tuto chvíli jako opakovat, protože prostě já jsem si to zavinil sám, tak za to nikdo nemůže, ani Microsoft, já jsem to zavinil způsobem, jo, jako s těma ostatníma energiema jsem pracoval dobře, kromě té mentální a tam to prostě tohle z toho bouchlo. Kdyby se vám náhodou něco takového, určitě musíte odpočívat, to je první věc. Kdyby se vám náhodou něco takového stalo, tak nebuďte frajeři, jako jsem byl, a běžte hnedka k doktorovi. Já jinak jsem teďka ambasádor pro destigmatizaci duševních onemocnění a tak, abyste věděli. Já se jako snažím, já jsem se rozhodl to co nejvíc rozšířit, ten svůj příběh, protože lidi mě vidějí, že jsem byl úspěšný, ale prostě mně se stalo tohle a to se může stát každému. A je hodně lidí, kteří to dělají úplně stejně špatně, jako jsem to dělal já, tuhle část. Jako. Mě se nedávno ptali, jaký jsem měl jako svoje modely, svoje idoly. Tak já svůj život fakt rozlišuju, já jsem se podruhé narodil před blázincem a po blázinci. Před blázincem to byl Švejk, protože to bylo o těch prioritách v té korporaci, protože Švejk rozlišoval mezi tím, na co se můžu vysrat a z čeho se mám posrat. Po blázinci je to Buddha. Buddha říká, že se můžu vysrat na všechno. To je ten princip nelpění, jako jo, je zvulgarizovaný trošičku. Takže tak. Teď ještě to poslední a pak určitě uděláme nějaký Q&A, ještě nějaké otázečky. Já jsem opravdu měl velmi dobrou laboratoř na to, na to studium vlastně toho úspěchu a štěstí. Když jsem s Billem Gatesem cestoval, tak on byl jeden z nejslavnějších, byl nejbohatší, ale ten člověk začal být šťastný teprve tehdy, až ty peníze začal rozdávat lidem, kteří ty peníze opravdu potřebují, prostřednictvím té nadace. Protože vtip je v tom, že my nejsme totiž, vy když si řeknete, teď budu šťastný, tak se vám to nestane, protože vy musíte šťastným udělat někoho jiného. My jsme sociální tvorové. Jo? O tom to přesně a je to vlastně ta cesta. Já mám tu čest, že mým mentorem je Jeff Rakes, který mu dělal šéfa té nadace 6 let, takže o tom hodně i vím vlastně, jak ta nadace funguje a je to prostě přesně o tom, že on si smysluplným způsobem vybral několik málo věcí. Vakcína na HIV, zemědělství v Africe a školství, myslím v Africe, ve Spojených státech a v Indii a vlastně na to, s tím vlastně jakoby dělá, jo? Protože od jistý míry vám peníze štěstí nekoupě. Jo. Za peníze, já vždycky říkám, za peníze se dají koupit hlavy a ruce lidí. Srdce nekoupíte. Srdce to je o té inspiraci. Jo, prostě. A pokud ty lidi jsou inspirovaní, pokud jsou nakoplí, tak za váma půjdou třeba do pekel. Jako. Ten správný lídr, když už bychom se tady bavili o leadershipu, tak je člověk, který najde to nejlepší v každém tom členovi toho týmu. Sestaví ty lidi komplementárně dohromady, protože silné stránky jednoho jsou slabiny druhého. Sestaví je dohromady a pak vlastně tou vizí je inspiruje. Mě vykládal Dominik Hašek v roce 1998, když odjížděl do Nagána. Nikdo nevěřil, že to mužstvo bude mezi prvníma 5. Vyhráli to. Víte proč? Protože Ivan Hlinka, který už bohužel nežije, tak vlastně je sestavil výborně dohromady. Dobrý hráče, na to nepotřebujete superhvězdy. Když sestavíte pár dobrých hráčů, můžete mít hvězdný tým z nich, jo? Když prostě to je o té synergii. Takže sestavil dohromady a doslova teďka cituji Dominátora, říkal, od druhého zápasu jsme věřili v to, co věřil trenér, že se to dá vyhrát. A to se stalo přesně. Jo. A o tom to je. Jo. Jako v tohle, když uděláte, tak o tom je to celý. Já vždycky říkám, o leadershipu se píšou tuny knížek, ale lídr je někdo, kdo nejdřív díky té vizi zblbne sám sebe a pak zblbne i ty ostatní. A je to prostě jako celý.